Zase až dolů tam pod to, jo? Jeď, pojď to. Tak, tam se toho chytni pevně, toho lana. Držíš se? Dobrý. Mažu za tebou. Netahej za mě tolik. Mě to vyvažuje z rovnováhy. Tak, mám konopáč a ručkuj dolů. Teď tě nespouštím, jo? Běž po stopách! Vidíš ty stopy krásný? Ať nevymeštíme tady dredy si mi. Dám k tyčce, obtočit a čekej. Pusť mě tam trošku, stojíš tam tak akorát, abych se já nevešel vůbec nikam. Hej, to lano, víš? Tak. Tady ten mrdníček vyčistíme, počkej, teď tady nějaký celý zmotaný. Tak to uděláme. Jedem, tady jdem po tom laně. Tam, obtočit. Dobře, vidíš, jednoduchý blbuzdor. Tak mi tam pust s tou rukou tady. Tak, já to musím předělat. Který ty seš? Jeden, sedej, sedej, já ti budu spouštět. Jenom bacha na to naštělano, jo? A jedeme až tomu dalšímu boku.
Neboj, vydržíš. Dobře.